Denke was dieser zu nach. Nemusíš tak nahlas, Sandra, my ťa všetci počujeme. Sen ti skrývam na líčkách, že jsi mal. Bláznům se jen může smát, když nám ráno dává mat. Chtěl jsem dál jen poslouchat, že jsi má, že jsi má. Znám tě mnohem víc, země vzdálená. Spát s tajemnou závratí. Znám tě mnohem víc, země vzdálená. Spát s tajemnou sa stalo práve, že niekto v zákulisí asi sa mu im prekrvili očné buľvy, keď si zaspievala. Nemáš niekedy problém s hlasivkami? Ne. Fakt nie? Ne. Hele, prosím tebe, ja mám jenom takovou jako vlastne připomínku, proč si nezaspievala tú písničku od začátku. Ja neviem, tak aby to nebylo moc dlouhý, že jo? Aby si nás neotravovala, vy? No, tak dlouho. Máte moc. Za druhý, proč si pro Boha začala tak strašne vysoko? Ty si v podstatě refren zpívala celkem ve správný jakoby poloze svýho hlasu. Ale ty si v úplně stejný poloze zpívala i to předtím. Ale ta písnička má nějaký vývoj a právě je napsaná tak skvěle, že Kamil pak to tam prostě neuvěřitelně dá tu vejšku. Sledujete rozbor zpěvu elektronickou ceruskou Matěja Ruperta. Za 10 eur na hodinu zhodnotí aj váš zpěv. To bolo jak keď trenér jedného hokejového manšaftu u nás na Slovensku povedal svojim hráčom: chalani, začneme na 100% a budeme postupne pridávať. V podstate to tak je. Sandrička, podľa mňa to nebolo dobré vystúpenie. A mala by si dávať pozor, aby si si niečo neurobila s tými hlasivkami do budúcna. Nebo aby si niekomu nieco neudelala s ušima. Čo ti budem hovoriť? Mám ťa zabiť, alebo čo? Nepáčilo sa mi to. Dobre. Takže rovno hovorím, že nie. Za mňa ne. Nie. A za mňa aspoň takové malé symbolické ano. Ďakujem.